So this building is it's $1 million building. It's aimed at illustrating these points to higher-end people. It's a nightly rental. Toto je budova za spoustu peněz, za doslova $1 milion. Je využívána k tomu, aby do sebe nabíral lidi, takže my ji pronajímáme. So that we can illustrate that this kind of thinking is available to every financial strata. A pronajímáme ji proto, abychom dokázali, že takovýto způsob bydlení je dostupný pro jakýkoliv rozpočet. Not just the wealthy. I mean, a lot of wealthy people would think sustainability means you have to live in a teepee out in New Mexico. Spousta bohatých lidí si myslí, že udržitelnost znamená, že si postavíte teepee někde uprostřed Nového Mexika. This building is in New Mexico with a flat screen TV, high-speed internet, and all the luxuries of any modern home, plus fish in your living room. Tato budova je také v Novém Mexiku, má luxus rychlého internetu, má tam obrovskou plasmovou obrazovku a navíc tam ještě si můžete zarybařit přímo v obýváku. So the luxury of this home is that, and this was what we were trying to illustrate, and we have, that this home will support 4 people with nothing. It'll provide everything for them, including their food. Luxus tohoto domu je v tom, že my se snažíme ukázat, že tento dům dokáže vytvořit obživu pro 4 lidi, aniž by do něj dali cokoliv jiného. So this empowers people to not be subject to economy, not be subject to nuclear power plants, not be subject to chemically produced food. It makes them have a life. Tím se snažíme dát lidem možnost, aby nebyli oběťmi nukleárních elektráren, aby nebyli oběťmi ekonomiky, aby měli vlastní život. So we're affecting the quality of life to every financial strata in every climate. My ovlivňujeme kvalitu života v jakémkoliv klimatu, v jakémkoliv prostředí. While at least addressing every major issue of every major city. A tím v podstatě zpochybňujeme nebo ukazujeme na důležité problémy každého města na celém světě. And eliminating the need for infrastructure. A také eliminujeme nutnost infrastruktury. If you start a city anywhere in the world, you have to spend the first few years and billions of dollars providing the utilities. Když chcete vytvořit nějaké město, tak prvních několik let investujete miliardy dolarů do toho, abyste vytvořili vůbec podmínky pro to, aby to město tam mohlo vzniknout. These kind of buildings eliminate that entire step. You can start a city by laying a tire on the ground and beating dirt into it. Tento koncept celé tohleto obchází. Můžete založit město tak, že položíte na zem pneumatiku a natlučete do ní hlínu. And you can have turtles. A také tam můžete mít želvy. So this building is aimed at that. We take this then and we try to put it into a format for the middle income people, and we have done that. To, o co se snažíme, je vzít ten formát a nabídnout to všem lidem na celém světě v jakémkoliv prostředí, a to jsme udělali. And the same principles all apply to a much simpler home that costs about the same as a conventional home in any part of the world. A stejné principy stavební využíváme k tomu, abychom vytvořili dům, který bude stát přibližně stejně jako běžný konvenční dům z normálních materiálů po celém světě. So we've taken this home and tested it in France, in Montana, in New Mexico, in Texas, in Canada, in Mexico, Netherlands, and Georgia, and many, many more. Takže vidíte, jsme vzali ten dům a testovali jsme ho ve Francii, v Novém Mexiku, v Montáně, v Mexiku, v Nizozemí, v Texasu, v Kanadě i v Gruzii. And another thing about that is it's one model. Every time we build it, we refine it, it gets better. So we are evolving rather than being stuck with a nuclear power plant for 50 years. Dobré na tom také je, že my se neustále vyvíjíme, protože díky tomu, že stavíme furt jeden koncept domu, tak se neustále vyvíjí a zpřesňuje a zlepšuje. Takže radši postavíme takovýhle dům, než se zaseknout s nějakou jadernou elektrárnou na dalších 50 let. This is a little community of them in Brighton, England. The compound got approved by the council.
Tohle je malá komunita podobných domů v Brightonu v Anglii. Tohle je komunita, která dostala schválení od místní radnice. But when they broke ground, they discovered dinosaur bones and we had to slow up the project. Ale když tam kopli do země, tak objevili dinosauří kosti a museli jsme se tam odsaď pakovat. So these are models for this concept then to be used in a compound in Turkey. Tohle jsou modely, které využíváme pro stavbu v Turecku. Here's the cisterns, the thermal wrap, the place where the people hang out, their buffer zone. We've taken the big buffer zone now and used it as a bike trail and a sewage treatment plant. Tady vidíte, že tady je systém, který obsahuje všechny důležité prvky. Tady je místo, kde žijí lidé, tady je nárazníková zóna a v té první nárazníkové zóně jsme dokonce vytvořili cyklostezku. So you're basically riding your bike through a sewage treatment plant. Takže jedete skrz něco, co dříve byla stoka na kole. And to start a city like this, you can do it without infrastructure. You just start building one home. They are cellular. Na to, abyste začali stavět město, abyste začali budovat město podobného typu, tak nemusíte mít žádnou infrastrukturu. Stačí začít stavět jeden dům. Ty domy jsou jako buňky, funguje každá samostatně. So imagine living in a compound like this. You have no utility bill. Whatever happens to the economy or to the utility systems, you're sitting there having a life. Představte si, že žijete v takovémhle komplexu, neplatíte žádné složenky, ať se s ekonomikou na světě stane cokoliv, tak vy pořád žijete dál a máte všechno, co potřebujete. Then we went to China. Pak jsme se přesunuli do Číny. And they asked us, could we do this dense and in multi-story? Tam nás poprosili o to, abychom udělali něco takového, ale nahuštěného do několika patrové budovy. So we have the local Chinese contractors building what looks like parking lots. Takže jsme nasmlouvali místní čínské stavitele na to, aby nám postavili něco, co vypadá jako garáže. And then we bring in this prototype building that does everything for itself and insert them at any level up to 20-30 stories into the parking lot. A pak jsme tento princip budovy a stavění vnesli do této budovy a zařadili ho tam tak, aby fungoval v jakémkoliv rozsahu, v jakémkoliv výšce až do třeba 20patrové budovy. It's the same building that we've built all over the world. We're just now building it into what we call a land assemblage. We are assembling land 20 stories high. Jak vidíte, je to pořád ten samý dům, který stavíme po celém světě, akorát, že to, co děláme, je, že ho vršíme na sebe. To, co děláme v podstatě, je tady, že využíváme přírodu a terén vertikálně. So the answer to the question of can this work in cities in a denser situation, a more dense situation, yes, you can have densely populated areas using this concept. To je, myslím, dobrá odpověď na otázku, zda tento projekt a tento princip domu může přežít a může fungovat v i hustě osídlené oblasti, například ve městě. Ano, jak vidíte, tak může. No infrastructure required, no nuclear power plant required. Nepotřebujeme na to žádnou infrastrukturu, žádnou jadernou elektrárnu. These are places where it's free to do this kind of work in the United States. We're mapping it. We're not finished yet, but the green areas illustrate areas that do not require serious building permits. Tady vidíte, že to na mapě Spojených států, to zeleně označené jsou fleky, kde je možné stavět bez nějakého důležitého nebo náročného povolení ke stavbě. Tam můžeme stavět tyto projekty. This is a little village of these kind of buildings in the Galapagos Islands. Tohle je malá vesnice, která vznikla v Laponsku. Galapagos Islands. What? What exactly is it? It's a village of these kind of buildings. What's the Galapagos Islands? Na Galapagách, Galapagos Islands. Where they're, believe it or not, dumping their sewage into the ocean where all of the prehistoric creatures are. Tam věřte nebo ne, to dosud funguje tak, že veškeré odpadky jdou do moře, kde jsou ty jejich vzácní živočichové. This is just a piece of sculpture near Oslo, Norway. They wanted us to make a piece of sculpture that looked like a mushroom. Tohle je něco, co jsme vytvořili nedaleko Osla v Norsku. Tam po nás chtěli takovouhle jakoby stavbu, která vypadá jako socha, připomíná houbu.
This is a project that puts all of these ideas together in a co-housing situation where people can live in clusters using these concepts, having no utility bill, and work in trade for their rent. Toto je koncept, který spojuje všechny prvky toho, čím se zabýváme dohromady. Je to princip společného bydlení, kde mohou žít lidé, kteří nechtějí mít žádné složenky a chtějí se naučit, jak využívat přírodní zdroje. Then we take these things that we've seen the high end, we've seen the middle range of the financial strata. Then we take it to third world countries and try to apply it for disaster relief and just in third world countries in general. Viděli jsme, jak to vypadá ta budova, když do ní nacpeme spoustu peněz, pak jsme viděli ten střední prototyp a teď se podíváme na to, jak to vypadá v zemích třetího světa, když budujeme přístřežky pro někoho, kdo prošel nějakou katastrofou nebo pro místa, která byly třeba po nějaké katastrofě. This is the Andaman Islands after the tsunami. Tohle jsou Andamanské ostrovy po zasažení tsunami. This is in Guatemala. Tohle je v Guatemale. China. V Číně. And so what we're looking at when we go to the third world countries is we're seeing that we can do this for $5,000 in Haiti and $400,000 in a developed country. Podstatné je, že vidíme, že v Číně jsme schopni tuhletu stavbu postavit za $4,000 a v rozvinutém světě za $400,000. The reason for the price difference is codes, regulations, loan requirements, lifestyle, personal belief systems, and dogma. That's the difference between $400,000 and $5,000. Celý rozdíl mezi těmihle sumami jsou zákony, předpisy, potřeby úvěru, životní styl, osobní víry a dogmata. So we took it to Haiti, and in I believe it was 12 days, we built a little villa for $5,000 worth of materials that had flush toilet, shower, living space, and a courtyard. Takže jsme s tím projektem přijeli na Haiti a věřte nebo ne, ale za týden jsme postavili vilu, která nás stála $5,000 na materiálu a měla splachovací záchod, měla sprchu, měla zarostlý dvůr. A very abbreviated solar power system that will give them lights and power to flush their toilet with a pump and can charge their cell phones and laptops. Byl zjednodušený solární systém baterií, který jim umožňuje využít splachovací záchod, nabíjet si mobily a laptopy. All the Haitians, even though they live in tents, have cell phones. Třeba, že Haitiané žijí někteří ve stanech, tak všichni mají mobilní telefony. This is inside the room looking out through the plastic bottles. Takhle to vypadá uvnitř budovy, když se koukáme ven skrze plastikové lahve. The bucket flush toilet. Záchod, který je splachován kbelíkem. We didn't make them have the tanks because the tanks just have parts that break anyway and they can't replace them. A bucket never wears out. Nechtěli jsme, aby tam měli nádrže na splachování, protože tam je spousta částí a součástek, které se často rozbíjí, ale takovýhle kyblík ten nikdy nesklame. We also gave them bucket showers. Taky jsme jim dali kyblíčkovou sprchu. The pressurization of water takes a lot of money, and we had a minimal budget. So we're looking at providing these same sustenance of life factors on almost no budget. Samotné natlakování vody stojí spoustu peněz a je poměrně náročné, takže my jsme se snažili jim dát stejnou míru komfortu v tom, abychom neinvestovali tyto částky. And the way it works is the rain falls from the sky, collects on the roof goes to the cistern. Jak vidíte, tak z oblohy padá déšť, ten padá na střechu, střecha ho odvede do cisterny. Cistern gravity feeds a bucket. People take a bucket shower. Gravitačním způsobem se naplní kyblík, potom si dáte kyblíčkovou sprchu. That runs into a botanical cell and into a bucket flush toilet. To všechno vede do botanické buňky a z té to zase vede do dalšího kyblíčku, kterým spláchnete záchod.